spolupráci s mediálním partnerem Dukly Jihlavskými listy jsme otevřeli takovou mini rubriku Evropská hokejová liga a Dukla Jihlava sezona 98-99. Měli jsme tady Lukáše Sáblíka, nyní vítám jeho spoluhráče z tehdejšího týmu Jiřího Cihláře. Jirko, ahoj. Ahoj. A pojďme se na to podívat, jak vy jste vůbec tenkrát před 22 lety jako tým reagovali na to, že budete hrát Evropskou ligu proti takovým týmům. No, reakce. Z začátku to byl takový jako docela šok, že budeme hrát Evropskou ligu. Aspoň za mě to bylo docela takové jakoby překvapení, ale s odstupem určitě jsme byli rádi. No. Tak zahráli jsme si prostě dobrý zápasy, s takovýma soupeřema nehraje se každý den. Bylo to určitě pozitivní. No. Dobrý haly, dobrý protihráči, no. Zase ty výkony si myslím, že šly nahoru. Hráli jsme vlastně, neměli jsme co ztratit, to je hlavní to proti ty extralize, tam se nám teda nedařilo. Tohle byla úplně jiná soutěž, takže asi v nás něco bylo tenkrát, ale bohužel to pak jakoby v finále ta sezona přišla a byla špatná. No. Ale jenom pozitivní, s odstupem času víc a víc to prostě bylo pozitivní, no, 100%. No. Určitě nebudeme tady rozebírat každý zápas, každou třetinu, ale hned první zápas na ledě Eisbernu Berlin, vedli jsme 1-0, ty jsi nahrával na gól Alešovi Polcarovi, potom jsme teda prohráli o dva góly, ale všechny ty výsledky byly hodně vyrovnané, dokonce jsme doma porazili švédský Djurgården 5-2, takže bylo to třeba tím, jak říkal Lukáš Sáblík, že jste neměli co ztratit, že jste hráli takhle dobře, že jste nebyli pod tlakem. Je to tak, no. Bylo to uvolněné, prostě mohli jsme si tam zahrát, že jo, v té extralize to bylo, když se nám nedařilo, byl to stres samozřejmě. Takový tlak, tady jsme se mohli předvíst zase úplně od nuly, navíc nás zecovali samozřejmě ty soupeři zvučný, takže něco v nás asi bylo, říkám, už se opakuju, něco v nás bylo, ale prostě v té extralize jsme to nepotvrzovali, no. Nevím, doposavat, proč to bylo. V téhle lize mistrů se nám dařilo, no. My už jsme jako cítili, že ten kádr asi nebyl úplně top, no, ale s odstupem času si myslím, že to každej kvitoval, protože jsme fakt viděli, já nevím, spoustu dobrých týmů, že jo, zahráli jsme si s dobrýma týmama, viděli jsme nejlepší haly vlastně v Evropě, dá se říct, vlastně to byly. Ten Globen byl teda už asi starší, ale ta Hartmann byla fakt asi nová. To si pamatuju, modrý sedačky, krásný, to bylo jak v divadle tam, opravdu jak v divadle. Hartmann zase červený sedačky, že jo. Jasně. Takže to bylo fakt jak v divadle, když jsme hráli. Nevím, a několik lidí teda jako přišlo tenkrát, nevím, ale myslím si, že lidi byli na tom. Jako zkušenosti neocenitelný, no. Dobře. Pak samozřejmě, jak jsem říkal, nás to trošku vykolejilo pak v té lize, že jo, že vlastně to cestování, ten kádr byl docela úzký. Tam se nám teda relativně dařilo, ale pak nám chyběly síly do té extraligy, no. Brali se to třeba jako možnost, že když budete hrát dobře, dobré zápasy s těmito silnými celky, že byste třeba mohli dostat nabídku ze zahraničí a vydat se za hranice? No, tak to asi ne, to si myslím, že asi ne, to nevím, za mě asi ne, nevím, možná někdo jde, ale za mě asi ne, jasně. To asi ne. Tenkrát v té době před 22 lety byl trošku nezvyk létat v zápasy letadlem, vy jste letěli do Finska, do Švédska, jak si to tenkrát pamatuješ, nebo jaké to bylo cestování? 22 let, no. No. Jo, no tak zase tak asi jako z tohohle nemůžu fakt vybavit to moc, no. Jako já jsem byl v těch reprezentacích, takže jsem jako na lítánu něco měl, takže zase tak mě to úplně to lítání, jako ne, to pro někoho to možná byla nějaká nová zkušenost. Já, jelikož jsem teda reprezentoval vlastně, tak zase tak až taková to nebylo, to cestování bylo normální. Samozřejmě krásný hotely, krásný ty haly, no, ale jako to cestování přímo. Vím, že do toho Berlína se jel autobusem, teda vlastně, to jsme neučili autobusem.
po zápase na Slávii. Jo, to si myslím, že to. Akorát pak byla teda asi zřejmě ta únava možná z toho cestování skrz pak tu extraligu, no. Že jsme vlastně ta únava, že jo, z toho zápasu. I když se říká, že to po vyhraných zápase, ale zase tak vyhraných jich tolik nebylo, že jo, přece jenom jsme prohráli o gol, jako většinou jsme jakoby o gol o dva prohrávali, takže byla tam ta snaha, do poslední chvíle jsme vlastně se drželi, ale co si tak vybavuju, tak jsme vždycky pak jako o ten gol dva prohráli ve směs, no. Takže samozřejmě, kdyby to byly třeba výhry, tak nás to třeba nakoplo víc, samozřejmě možná, ale bohužel jsme vždycky tak o ten gol dva prohráli a v těch extralize potom to bylo horší. No. Ptal jsem se Lukáše, jak ty jako hráč se cítil, když jste uviděli ty krásné nové stadiony na tehdejší dobu. U nás byla možná v Praze, v Holešovicích, Sparta taková hala, ale jinak nikde takové skvosty. Tak jak jste na to koukali? No, no tak určitě jsme koukali, no. Než jsme byli teda v tom Berlíně, tak tam si myslím, že to byla taková, že to nebyla asi hezká, to bylo takový, mám takový, myslím si, že to nebyla nějaká extra arena, ale v tom Švédsku, v tom Štokholmu, byla nevím, 5 let stará, 10 let stará, ale krásný, no, tak ta stavba je nádherná. To určitě jsme koukali, no, byli jsme docela vyjevený z toho. V tom Finsku to samý, tam byla úplně skoro nová ta Hartwall Arena, takže to bylo parádní, no. To určitě to zázemí a to prostě, to jsme trošku koukali, no. To. Možná nemrzí trošku, že za 22 let tady pořád vesměs No, stejné prostředí. je to fakt jako, to by se člověk musel rozpovídat, to je špatný, no. Samozřejmě, když jsme tady v tom furt, že jo, tak nám to tak jako nepřijde. Jsem tady 30 let, takže člověk, když je ve stejném prostředí, tak mu to vlastně ani skoro nepřijde, ale pak nesmí přijet někam jinam, že jo, nesmí přijet jinam a i v okolních provinčních vesnických klubech je to prostě čistší, všechno novější, takže je to opravdu jsem obrovská jako ostuda prostě a to prostě se nedá ani slovama snad jakoby vyjádřit, no. Máte tak nějak, nebo pamatuješ ty osobně na nějaké třeba zážitky z natáčení, na nějaké příhody? To já jsem říkal, no, tak v tom vzpomínám si na ten, v tom Globnu, že vlastně mi hokejkou ten Švéd vyrazil zub, a já jsem vlastně ho tam hledal, jo, po zápase jsem ho tam vlastně chtěl někde najít, aby mi ho tam přilepili zpátky, bohužel jsem ho nenašel, někde je tam zamrzlý asi ještě, no. Co třeba Ota Karanecký, už tehdejší dobu to byla velká persona v Jokeritu, tak jak vzpomínáš na zápasy proti němu, nebo prohodili jste spolu pár slov? Ne, tak já osobně neznám, myslím, že tam Petr Vlk nebo Libor Dole už tam asi nebyl, ale ty starší hráči určitě ho znali z reprezentace, takže ty jo, já ho osobně neznám, jenom tak z těch Pardubic jsme proti němu hráli, jo, tak bylo to vidět, že tam měl snad nějaký dokonce fanklub, nebo ho vyvolávali tam, jo, opravdu to byla teda obrovská persona tam, no, to bez diskuze, no. A Takže uměli to prostě jakoby prodat, jo? To nepřišlo ani v té době u nás, že takhle jak toho hráče, jakoby tak toho dobrýho, že takhle jako vychválili, prostě že mu udělali takový jako perfektní, nevím, no, ty fanoušci prostě reklamu, nebo jak bych to řekl, dokázali ho ocenit, tak? Dokázali ho tam ocenit, což tady byli taky výborní hráči určitě tenkrát, ale to tady člověk nikde neviděl, že jakoby na našich stadionech, že by někoho takhle jakoby vzývali, jako, to fakt bylo jakoby úžasný, no. Takže vzpomínky, když se třeba sejdete s tehdejšími spoluhráči, protože já jsem říkal, jak jsme jmenovali tvé tehdejší spoluhráče, to bychom tady mohli vyspovídat půlku týmu. Vzpomínáte si ještě vůbec na tuhle tu soutěž, že jste tady cestovali po světě? Jo, tak určitě, když se takhle sejdeme, tak určitě na to vzpomeneme, ale je to samozřejmě vzpomínka s tím sestupem, že jo. Ta sezóna samozřejmě v té hlavě je, že to byla ta sestupová sezóna, i když jsme hráli teda Evropskou ligu, ale je to spíš takový jako horší, jako negativní, no, vzpomínka, no. Ne na ty zápasy, to všechno, ale ta sezóna celkově vyzněla prostě špatně, že jo, prostě to katastrofálně, prostě Jasně. to. Ale tak s odstupem času to člověk prostě tak bere, určitě to bere s odstupem času jako parádní věc prostě. Ani v té době si to ani možná neuvědomoval, ale s odstupem času to bere fakt člověk, že se podíval do jakoby špičkových vlastně klubů Evropy, no.
Takže dneska, když slycháváme, že ta současná Liga mistrů je taková neatraktivní nebo na obtíž, tak souhlasíte? No, je to vždycky o té tradici, že jo? Je to o té tradici, samozřejmě s tím fotbalem se to srovná, tak to prostě ta tradice se buduje těžko, to víme, že to je, protože co nemá tradici, je to těžko se buduje, ale myslím si, že by měla být, že to je srovnání vlastně ty Evropy a pak si myslím, že by mělo být i srovnání třeba s tou NHL, že, jo? Prostě, jo? Že by to mělo prostě, furt je to pro fanoušky a to, ty vítězové by si to měli prostě dát, KHL, vítězové týhle evropský s nějakým celkem NHL, jo? Že by to zase prostě byl nějaký, že to by bylo parádní pro ty lidi zase, no. Myslím, že by se to hrát mělo určitě, že to je srovnání. Tak ono se to hraje, ale teď se to pozastavilo. Tak, jasně, jasně, to ruší, ale má to takový, jakoby, furt to má nějaký mouchy, že jo, furt se na tom něco. No. Ale myslím si, že to srovnání je určitě dobrý, no. Kdyby mělo být. Super. Takže Jirko, my ti děkujeme za parádní vzpomínání, za zážitky. A věřme, že tě stejně jako tvé svěřence za nějakou blížší dobu už bude konečně moc potkávat na ledě jako trenéra, že se ta situace dá do normálu. Díky moc. Já taky děkuju.